Tentokrát zase vím, jak se má pokračovat dál. Bylo to teda hodně složitý se k tomu dobrat. Ale hlavně zpomalil jsem si emulátor na asi 60 nebo 40% rychlosti. Což ani moc nezpomalilo tu hru, protože ona do 50% furt běžela stejně rychle. Ale myslím si, že když běží zbytečně rychle, tak se mi zdá, že mi ten hlad ubíhá nějak moc rychle. Takže teď je bitva o hlad, respektive o jídlo. A já můžu doběhnout sem a tady ukrást šunku, nebo co to bylo, teď si to sejfnu. Tak. A tady musím proběhnout tady kolem toho ďábla, tam nahoře je jídlo. Takže já tam proběhnu jenom tak zkušebně. Tady běhají ty kostlivci, který po mně střílejí, ale ty skoro nic neubírají. A teď mě napadlo, že když jsem si to zpomalil, že jsem tu hru možná měl moc rychlou, takže ty fireballisti nebudou tolik střílet, ale kdo ví. Spíš bych řekl, že to nemá teďka vliv, že jo, když se to zpomalilo jenom malinko. A počkej, babiši, kde si pojď sem? Ty potřebuješ další level, aby si měl víc život na životnosti, takže si vem kladivo. Zasekni mu ho do hlavy. Tak, ty si tady s ním bojuj a já se jdu podívat, jestli stihnu ukrást to maso. Protože tenhle ten po mně hned půjde. Tak já to musím takhle nějak rychle stihnout. A teď jak je to pomalejší, jak je to lepší. Stíhám toho víc, seber to tak a rychle zdrhej. Já jsem tohle mamlase, ne! Jsem tohle mamlase nepřátelskýho zabil jednou, už jsem to tady zkoušel, ale trvá to prostě hrozně dlouho a já nemám čas vůbec na nic, takže musíme rychle jít. Z to safe, když to vyšlo, dobrý. Takže, co se tady má udělat? Já když jsem blízko, tak udělám tady jednu věc. Ty cedule, co jsem čet a myslel jsem si, že jsou úplně blbý a k ničemu, tak oni úplně blbý k ničemu nejsou, jenom se nad tím musí člověk zamyslet, že k něčemu opravdu nejspíš asi možná budou. Tady, jak byla ta cedule, nebo respektive tři cedule, že tam bylo napsáno něco jako, abych tam mohl to ještě, ale nebudu to nic házet, že, nebo že bych to tam hodil, něco jako jsem jeden a mám sílu za šest, nebo něco takového. Já jsem si myslel, že to platí k tomu nepříteli, co tam chodí ten zlej, ten rohatej, tlustej, silnej, nebezpečný. A ono prdlajs. Ono to... No je to nápověda k tomu, abych vyřešil tuhle hádanku, ne nějaký komentářek tamhle v nějaký obludě, že jo. A já jsem to teda ještě neskoušel. Jsem si to před chvílí sejfnul, takže teďka tady budu, mám čas pomalinku si tady blbnout. Ale sem se má položit věc, která je jedna, ale zároveň šest. A to je bedna. Protože bedna je jedna a vyjde se do ní šest věcí. Mě klidně může trefit, to mě skoro ani nezraní. Je v té bedně něco? Jaký blbosti to třeba tam může být? Tak já ji tam dám a uvidím, co se stane. To jsem ještě neskoušel. Takže tady položím na tu desku. Tak. Jsem ji položil asi vedle, se mi zdá. Tak bych si mohl rozsvítit. Kousek po pojdi, no. Trošku dolů, tak. Teď je to akorát. Teď ji polož. A ono nic. Tak já ještě vyprázdním. To třeba tohle nebude fungovat, to zase mám smůlu, že? Má plný inventář. No, tak to vyházím pod sebe, třeba to snad nebude vadit. A teď položím prázdnou bednu. A prdlajs. Takže zase nevím, jo.
Nevadí, ještě můžu zkoušet, ale ty prostě tady si rozsvíť a budeš tady svítit. Svíť. Mám někoho jiného a ten to vyřeší. Sebere bednu. Říkám bednu, ne ty blbosti, co tam vyházel. Dobře, seber si všechno. Tak. Popojdi. Polož. Tak, teď se mi položil dobře. A já jsem z toho musel odejít pryč. A předtím jsem taky odešel. Ale byly tam ještě ty věci, ty tam jsou. Dobrý, dobrý, dobrý. Takže teď jsem tady. Tady ty budou určitě zlí. Ty kostlivci ty mě zabijou. Nebo s fireballujou. Už to lítá. No i to říkám, jedna rána jsem mrtvej. Ani jsem se nestihl podívat, co tam je. Tam vlítnu ještě s babišem. Tak já to tady projdu. Tady je taková fontána. Tam leží tamhle něco, to vypadá, že tam něco leží. To bylo těsně kolem hlavy. Tamhle leží asi klíč, to vypadá. Že jo, jo, to je klíč. Tak ten sbírat nemusím, ještě se musím podívat na tu druhou stranu, co tam je, kdyby tam bylo jídlo. To bychom každý potom měli jídlo. Protože babiš má jabko, někdo má chleba, Klaus má tu kejtu a ještě chybí, co to je. To nebude jídlo. Je to jídlo. Byla to kejta. Já už se nepodívám do inventáře. Byla to kejta, ale ještě něco tam bylo. Takže dobrý. Takže jídlo by teoreticky mohlo být vyřešený. Tak trošku plus minus. Na chvíli. Jak je na tom Bělohrádek? No, na chvíli. No. On to asi bude ubíhat to jídlo úplně stejně rychle, jako když jsem to neměl zpomalený. No. No, možná trošinku pomalejš. No. Dobrý, takže tohle je jedna věc. Teoreticky tuhle teď můžu udělat, protože jsem tady blíž. Kostlivec, co jsem přišel a mlátí mi do Zemana. A já si to stejně načtu teďka. Si to načtu, musím rychle tam položit, všechno musím dělat rychle. Takže tady si stoupnu stranou, kdo má bednu, nikdo, že jo, kdo má místo Zeman. No, moc místa nemá, ježiši, to zase zahodil. Tak znova, jděte stranou, místo sejfnu, vemu Klauze, že jo. No, ten má místa, že neví co s tím. Klauze, jdi pro bednu. Tady někde leží. Tady seberí. Vyhází z toho ty blbosti. Tady ten klíč, který nikdy nevím k čemu, já si vyhodím. Tady zase nějaký svitek na prd prázdnej. Tady něco leží, koruna tu vem. Cestou si chci vzít korunu. Co se stane? Teleportne mě to do vězení. Tak znova. A ještě ke všemu to spadlo. Tak, tak jinak. Tak já si to musím načíst nějak speciálně a to znamená... Momentíček, já si musím uložit tuhle verzi se zpomaleným... emulátorem. No, tak ono se mi to ani neto. Tak ještě jiná věc, zkusím to dát na normální rychlost ten emulátor a spustit konfigurace, uložit počkej, znova načíst no, ne, ne, já si prostě nezahraju. Tak já to musím vyřešit.